Ok, čo, teďka je okamžik pravdy. Kolik dostanu LP za výhru? Teďka budu mít malý MMR, protože jsem jakoby rankupnul dvě divize nahoru, to znamená, že nedostanu 32 jako DA4. Plus 28, tenhle účet je v píči, už jsme na novej. Serus Predixu, už se o tom mluvil, ale ty se asi přidáš teďka, zdravíčko Predixu, díky moc za dvě kilečka. Hele, ta holka z fitka, čet mi to trošičku domrdal, protože ji vystolkovali, poslali jí 500 komentářů poslední fotku s opat v, což je moje držka. Plus já jsem si tady zastěžoval na streamu, že mi neodepsala. A ona jim pak napsala a napsala mi to, že jí napsalo přes 100 lidí, ať mi napíše. Takže jsem to dneska, úplně jsem to dneska outplaynul, zbalil jsem jí. Bohužel pak jsem o tom řekl vám a je to v píči. Nulová šance. Ale jako mám jí Instagram, vím jak se jmenuje a už jsem s ní promluvil. Takže je tam progres. Ok, čiže teďka otázka. Jste ready? Jste ready na otázku, která pozná, jak moc mě znáte. Ale řeknu to rychle, abyste si to na mě připravit. Musíte odpovědět rychle, je tady 3 sekundy delay. Takže kdy mám narozeniny? Kdo to napíše první, ukáž. Su, kto son, to napsal první, 7.10. Nice. A můj moderátor napsal v březnu, děláš si píču? Ty jsi s kámo netrfil o půl roku. Tak ne, jaký tak ne? O, ok, kámo. To co je? Ahoj, čau. Máme dva čeky v týmu, let's go boys. Chceš jít Heka plus Zami plus Yumi? OK, chlapci, půjdeme Yumi Čech, Zilean Čech a já Hekarim. Tam on ukazí se, jestli na náhodou tam není tohle jestli nebude vin, tak už nevím co. Piješ protein? Jo, dávám si občas. Mám teďka, můj nejoblíbenější je cinnamon, neboli skořicový, to je fakt kámo, ale musí být dobrý. Šel by si do Clash of the Stars? Možná pomstím Berče, tyjo, z ústí. Nice. O, oh, škoda. Má teleport, okej. Okay. What? What the fuck? To si děláš píču! Pozor, pozor! Nice, zlužu to. Nice, mám assist. Easy. Tomík bývá, díky za 50 korun, kolik dáš nejvíc chybu na hrazdě. Hele, fakt jako poctivej a chybu jakože s nadmatem. Málo, popravdě. Asi by vás zklamal ten počet. Potom chlapci, že já cvičím jen tak pro srandu, ok? A moc to nehrotím, prostě jdu do toho fitka, protože je to relaxační. Dva, ne, dám tak 6. Hezkých. Nehezkých, tak 8. Pojďte, pojďte, pojďte! Tonga, tonga! Nice. Nice! Jsme na paně vizu farmu, ježiš, promiň, promiň! Oh shit, Zed. Čet, nebudem se vyjadřovat, okej? Okay? Čet, nebudem se teďka vyjadřovat tomu, co jsem udělal. Ahoj, dnes případě něco málo, jsem rád, že streamuješ. Taky se směju, tak tomu se nebudu vyjadřovat. Musím mě, kámo. Kámo, já tak nenávidím. Trendamera. Já tak nenávidím tady, toho čem popovedám, jo. Kam já to nemůžu gankovat, soráč. Co je, zajebu tě ty sračku. Co je, já jsem King, chápeš? A mám Zileana a Yumi. Dostali jsme shutdown? 700 golů shutdown! Ué, ué! Huge, dámy a pánové. Už stůj na mě, jsme huge. Nice, chlapci! Let's go.
Já jsem možná mohl posílit Ninja Tabi, že? Když mají to full AD. Tu duši jsem ještě nikdy neměl tady toho draka. Počkej, tam byl ten. No co je? Ježiši, mera, vy sračky. Nice, ty kokot. Huge. A mám manamun. A teďka bych měl postavit asi Death Dance, když mají full AD. Když to dává armor, attack damage, ability haze, plus ještě to dává tu dobrou pasivku. Jdem. Nice! Ty sračko. No z Jelian jsou. Tak já si vezmu tebe. Hoď do píče, žebrák. Ultra heal? Uápe, díky. Pozor, bro. Ne, nice. A to potankuju. Prosím, šéfe. No, tak nic. Jsi zase mrtvý, co? Kolik to dává AD? 78 AD. Což je možná víc AD než kterýkoliv jiný item in-game. 400 goldů budeme mít na Death Dance. Znamená, že tyhle kempy by mělo vystačit. Nádhera. Ještě velké máme to. Enemy jungle 0.6, jungle gap. Krása, chlapci. Jak je neskore, že dnes je skore 3.0. OK. Budeš začít champion maraton? Asi jo. Divize LP momentálně DR2. A 30 nebo 29 LP. Snipe! Oh, he's so good! I will dive you. No flash. No pryč! Full HP! Myslíš si, že je obrovský rozdíl mezi Eune a EU, nebo je to prostě stereotyp? Na 100% stereotyp. Rozdíl tam je, ale v takovým Elu, ve kterým ty hráči, kteří píšou o tom, že to je rozdíl, nikdy nehráli. Prostě nemůže nikdo napsat, že jsem EU Gold, ty jsi Eune Gold, jsem je lepší, protože jsem na EUV Gold. Ne, prostě Gold, EUV nebo EUNE, to je úplně to stejný. A myslím, že párkrát můžete mít lepší hru na bestu v Goldu, že si prostě myslíte, že to je lepší, ale realita je taková, že to je prostě totožný. Totožný. Upřímně se mi hraje na EUV lépe než na EUNE, protože lidi poslouchají moje calls. Jako nevím, no já když jsem hrál prostě low EU na EUV v DIA, a pak jsem hrál EUNE na low EU v DIA, tak prostě přišlo mi to, že obojí to bylo prostě garbage. Kde jakého ranku se tak teda dělí? Já si určitě myslím, že tak... Abych jako zase říkal, že Challenger. Myslím si, že tak DIA 1. Reálně. DIA 1 plus je rozdíl, si myslím. Protože je pravda, že někteří Challengeři na Eastu, tak prostě píkujou DIA 1 na Westu.
A měl jsem to i takhle, já když jsem poprvé byl challenger na Westu, teda na Eastu, tak jsem nebyl ani master na Westu.